hroucí plotinu. Každej magor u prutu je vždycky pobaví. Oklika. Obecně. Ok, obecně. Ne. Ne, pohovené. No. Kolouste v říčí. Můžeme to nejměrované. Pomalejte. Plotice, ne, plotice je věcné. Ježdí hlupí. Zdáš nějak smelý. Je tam podobný. Kostice. No, jo. Kotvice. Teda kotvice. A co dělá ve vodě? Jaká na hladině plave, tak jaká? Plovoucí. Perfektní. Kormorán velký. Teda užovka, obecně. Musím se zdravá na krk. Obětové. To potom spočtám, že mi na všechno. Kobr evropský, ragdíčí, vidrovíčí, celou barvu má jakou? Černý. No, a co to je? Čír. Ne. List. Jo. Taky je divoká. No. Taky je divoká. No, tak je spočítá. Tak už je tam. Je jak páteř vohnutej.